Já když vidím ty tvé náušnice, jsou dobrý, tak mě napadá, že vidím, že mám super nový outfit, jsem v zahraničí a potřebuji si vyndat semku z telefonu, ale nemám po ruce vůbec nic, čím vlastně bych si mohla vyndat, takže si vyndám náušnice z ucha a tu semku vyndám. Ne, super. To mám nový, ne, z manga, nic, no. Vůbec, zapomeň. Smula. No, tak je nezdá teda. No, jak by se to vymyslel, nebo jako, jaký je vlastně to zadání? No, máme prostě natočit videa a ta kampaň vystihuje, že můžeš použít módu na všechny příležitosti. Použiješ tu věc, dobrý. Každodenní věc, kterou nosíš prostě a máš ráda. Jaký nápady? Poslouchej. Já půjdu do fitka, půjdu boxovat a zapomenu si gumičku, tak si dám, no, vyndám si kaničku a dám si ji kolem hlavy. No a jak pak budeš cvičit s tou botou? Přesně, to je blbost.